Tak pojď. Pojď. Co bys si zkázal Zdendovi? Jej, pošli mu to jako video. S ním nebavím. Proč? No. Proč ty začíš? Šup, něco mu zkáž, ne? Já to blbě. Tak. Příští rok se tady sejdeme. Příští rok se tu nesejdeme. Na svatbě Peti a Míši. Blázen. Co by si zkázalo Zdendovi? Že ho pozdravuju, Mášu taky pozdravuju a aby se měl dobře na Bali. Teď ruskou verzi. Ruský teďka musíš. A že ti koupím protézu. Jáju v parky. OK. A protézu by to chtěla. Zimo, jagu, jáju. Babíko, co by si zkázal Zdendovi? Na záda, jo? Dobré, tak jo. Sáry, vzkaz pro Zdendu. Pojď, Sáry. Pojď něco říct Zdendovi. Co mu vzkazuješ? Tady, já mu to pošlu jako video. Co mu vzkazuješ? Tady mi to se dívají ty kamery. Řekni mi, jaký je vzkaz. Já nevím jak. Třeba, že ho máš rád, nebo pozdravuješ ho? Já pozdravuju. Pozdravuješ. A chceš, aby se vrátil? Jo. Brzo? Jo. Chybí ti? Ať si zaplave se žralochama. A ještě mu pošli posun. Ne. No ty jsi teda kámoška Zdendovo. Pojď Mikulášku, pojedeme se vykoupat, pojď. Pepře ti posílá vzkaz tady. Tak přijde sem. Dej mu na motorku. Jsme rodina teda, viď, ty vole. Babi! Babi! Vzkaz pro Zdendu, řekni mi nějaký vzkaz. Pozdravuješ ho? Jo. No, to musíš ty říct, ne jo, tady tě natáčím. Jo. Řekni ahoj Zdendo, pozdrav. Ahoj Zdendo, No. pozdravuju a napiš. OK. Tak mami, ty jim ještě. No tyjo, Zdendo, kdy pak přijedeš, prosím tě, konečně už zase. Poprvé mluví na kameru, prosím tě. Co? Jo, taky byli, ale ne, oni tě budou možná vrát. Míšo. Čau Zdendo, zdravím. A ještě já. Sorry. Ještě já. Zdendo příští rok přivez Mášu a těšíme se, až se tady všichni sejdeme. A tomu pošleš? Fakt jo, ty. Otoč to na sebe. Tak to jste všichni, viď? Už. Blbej, pojď. Jdeš si taky